Nazdar filáci a filáčky, vítám vás u dalšího videjka a dneska se podívám na patch 5.1 preview a nahlídneme díky tomu za oponu toho, co se dalšího peče pro nás hráče Wild Riftu. Máme tady novýho čempa, ten došel velice nedávno, Kindred, a samozřejmě nějaký šuškanice o někom dalším, kterýho předpokládám uvidíme v tomhle preview. Zároveň by tam měly být samozřejmě nový skiny a možná i nějaký zajímavý eventy, případně změny pro Wild Rift jako takovej. Já se těším, co si pro nás nachystali, ještě jsem to video neviděl, takže do toho jdu s váma úplně bez jakýhokoliv tušení. No a vás poprosím, aby pokud nemáte odběr, tak jste ho tam nahodili. Díky moc a pojďme na to. We get to lift the veil of fog and tell you about patch 5.1. A major change this year for Wild Rift is... Okay, velká změna, no tak, vysyp to ze sebe. It's us doubling down on the rich lore of League of Legends. We hope to immerse you into the world of Runeterra from day one. And taking center stage this time around will be the mysterious Shadow Isles. Shadow Isles, čili uvidíme spoustu šampionů právě odtamtud, čili to by měla být teoreticky Kalista, Maokai, kdo ještě ze Shadow Isles, Hecarim, toho máme ve hře, pak samozřejmě ten Viego, o kterým se šušká, předpokládám, že o něm uvidíme trošku víc, nevím, jaký další šampioni jsou ze Shadow Isles, Vex vlastně, to máme taky ve hře. We'll dive deeper into the happenings of Rune Nation, who its major players were, and explore some untold stories. Unlike our past patches, where each story was more of a one-shot, this time we expect each event to build from one to the next. OK, takže teďko chtějí ty eventy stavět na sebe, spíš než aby každý fungoval odděleně. OK. And outside of events and stories, you will also explore new gameplay changes, and decked out in misty themes, and soak up amazing Shadow Isles content. So to help shed some light through this shadowy fog, we invited Paul to tell us more about Wild Rift. Patch 5.1 Beyond Rune Nation. Paul je zpátky? Thanks. Já jsem si myslel, že někdo jiný je Paul. Já jsem myslel, že taky ten starý týpek, kterýho jsme viděli v těch předchozích preview, se Paul, toho jsem měl hrozně rád. Ale OK, tohle je Paul. Každopádně jsem rád, že vyměnili toho cápka, kterým vůbec nebylo rozumět. Já se omlouvám, logicky, prostě pokud angličtina není tvůj první jazyk, tak prostě ne vždy to zvládneš vyslovit úplně správně, ale právě proto bys podle neměl úplně být jedním z mluvčích ve videu, který se jmenuje Patch Preview, je hrozně důležitý to, co říkáš, takže jsem rád, že to vyměně má tu Paula, Paule, pověs nám to. David, I'm Paul, director of creative game production for League Studio. I want to tell you a bit more about how we incorporated the League of Legends Ruination story into this upcoming patch. The Ruination is a pivotal moment in the history of Runeterra and explains the origins of many beloved League of Legends champions. We've been working on many different ways to merge our rich lore into the game, and over the next couple of weeks, we will learn about the mysterious Blessed Isles and the thrilling, tragic, and potential fates of many champions during the Ruination saga. Jasně, takže budu se snažit vyprávět ten příběh Ruination, co se stalo s Blessed Isles a tak dále. OK, já si nejsem jistý, jestli ten příběh znám úplně perfektně, já mám pocit, že s tím mají co dočinit Sentinels of Light, nějaký skiny už tam máme konkrétně, třeba Akshan vyšel s tím eventem Sentinels of Light, protože on jakoby v tom svém základním skinu je ten Sentinel světla, stejně jako Riven má skin, Vayna má skin, Senna je taky v tom základu, Lucian je taky součástí vlastně a Graves, ano, ten má taky Sentinel of Light skin. Mimochodem, mega krásnej, ta zbraň je nádherná, někdo mi ho gifnul na streamu před už nějakou dobou, každopádně znovu jsem se na to spomněl, díky moc, kámo, moc si to vážím. Jdem pokračovat. Follow 3X, each triggered by the release of a new champion. Starting us off is the once proud and noble Camelborn general, Kalista. Okay. Kalista, dobře, no tak Kalista by měla být velice mobilní AD carry, který je založený na tom, že non-stop kajtí. Není to úplně stacionární šampion, jako je třeba Varus, ale je primárně o té mobilitě. Uvidíme,
jestli nám ukážou nějaký spely a vám případně k tomu dám rychlej rundown a samozřejmě jak mé šampion vyjde, tak očekávejte zde na kanál Přestaň šampion, což mi připomíná, že máme Kindred ve hře, takže dneska bude vycházet představeníčko. Ok, takže jenom v rychlosti. Kalista by měla mít 3 spely jako každý šampion a samozřejmě nějakou pasivku. Ta pasivka souvisí s tím, když se na to podíváš, tak vidíš, že ona skáče mezi těma základními útokama, jo? Vidíš, jak takhle poskakuje, vidíš to? To je její pasivka. Zároveň tady tohle, co stakuje na těch animacích, by měla být její trojka. K tomu by měla mít dvojku, což je takový duch, který ho vyšleš a on ti dává vizi na určitou část mapy, kterou neustále prochází, podobně jako máme toho ducha vlastně ve Wild Riftu, který se spawnuje místo toho Ghostpora, tak velice podobně funguje Kalisty Bčko. Uvidíme, jestli ve Wild Riftu bude stejný nebo změněj, no a Q je, že prostě hodí po tobě spíru a přidá ti to jeden další stack k tomu Ečku, který normálně stackuje každým basicem. To Ečko, jinak když na něj tapreš, tak vyrveš ty kopí z toho targetu a dáš mu Burst Damage. Takže to je Kalista v kostce, pak má ještě ultimátku, kterou může někoho nabrat do sebe a ten člověk se potom může někam vystřelit a dát knock-up. To je takový rychlej rundown, pouze z toho zmatený, tak se nebojte, tohle to nemělo být o tom, abyste přesně pochopili ty schopnosti, jenom abyste měli takovou ochutnávku, co tak nějak dokáže. Leading the second charge is Viego, the Ruined King. Our brooding and brutal monarch is ready to extend his reign onto the Rift. Viego, já už jsem měl možnost si ho vyzkoušet v practice toolu a těším se na toho čempa, jakmile vyjde Viego, tak se ze mě stává Viego OTP, čete, na to dejte, na to berte jet, protože, o můj bože, tohle šampiona mě tak mrzelo, že jsem odešel od League of Legends předtím, než vyšel právě v LoLku, ale kamarádi, tenhle čemp je absolutní žužola bužo a neskutečně se na ní těším. Viego's powers of the black mist to close in on enemies and possess those who dare to cross your path. Taky si může. Teoreticky bychom si mohli dát rychlý přelítnutí nad jeho schopnostma, protože možná ne každý z vás si ho v tom praktisu zahrál. Takže hele, teďkon to, co tady plácl na zem, tak by mělo být jeho Véčko, myslím, že je to Véčko. Když jsi v tom, tak máš kamufláž, zároveň máš zvýšený attack speed, zvýšený movement speed. Potom tady vyhodil Qčko, to bylo taky to píchnutí, tím si označuješ targety a dáš jim potom větší damage příštím basicem a zároveň to dává damage. Potom by tady mělo být vyhozený předpokládám Ečko, jo, tohle to byl ten dash, on tím nikoho netrefil a pokud by ti někoho trefil, tak to dává stun a ten stun je tak dlouhej, jak dlouho to chargeuje, čím díl to chargeuje, tak tím dál doskočí a stane větší. A předpokládám, že tu ještě kásne ult, ano, ultina, tohle to bylo ten slam do země, slam barabém, tak to je ultimátka a zároveň si asi všímáte, že je schopný brát jakoby duše těch šampionů a transformovat se v ně. Když na to tapnete, tak jste nezranitelný během toho, co se to děje a vyhýlujete si určitou část zdraví a stanete se tím šampionem. Nejenom v rámci spelů, ale i v rámci itemů, takže máte stejný itemy jako ten daný šampion, s tím, že ale máte, myslím, stále jakoby Viegovou pasivku, že máte jakoby, on dává větší damage díky pasivce, ale to si všechno vysvětlíme, nicméně Viego, velice zajímavý champ za nějakou dobu ho bojím ve Wild Riftu, já se na ní hrozně těším. Final act of the patch is the Twisted Treant, Maokai. Maokai's background has always proven somewhat of a mystery to most, and we want to use the final phase of the patch to add some color to our Treant's quest towards restoring the Blessed Isles. But our new champs aren't the only ones haunting the Rift. Já jsem si říkal, že to měl být Maokai, takže Maokai tady bude mít taky, já vám taky dám rychlý přeběhnutí jeho schopností, pojďme si to prolítnout, samozřejmě přestejný šampiona bude, stejně jako bude na Viega, stejně jako bude na všechny šampiony, který kdy vyjdou do Wild Riftu, mimochodem mám i v plánu mám i v plánu neudusit se, ale mám v plánu dodávat nějaký videa v rámci šampionů, který už vyšly, ale chtěl bych sem to asi udělat tím způsobem, že spíš vám udělám video o typech a trikách na toho šampiona, protože předpokládám, že asi už všichni víte, jak funguje například Blitzcrank a bylo by to zbytečné. Můžeš taky napsat dolů do komentářů, jestli ti přijde jako dobrý nápad, případně jak bys to udělal. Budu rád za každý názor.
Tak, Malkaj nám běží, tohle je ultimátka, tyhle ty kořeny, někam to pošle, dává to root, a potom dešnu na toho cápka, to je jeho Včko, kdy se na to přitáhne a zároveň tě tím rootne, potom tady hodil tuhle tu malou věc do toho keře, to je takový mini Malkaj, který ho tam hodí a dává to damage, dává to slow, potom co to vyběhne na někoho, ono to tam čeká, je to něco jako týmová houba. A teďkon se šel kvéčko, jak zahodil to blůčko Lísina i Grompa, tak to bylo kvéčko. Je to spell, který je takovýhle projektil, ale odhodí to ty targety tím směrem, kterým to pošleš. Takže je tam knock-up, teoreticky na to může navazovat Yasuo. V pasivce měl mít nějaký regen, to jste tady viděli, když má nabitou tu pasivku pod tím Heldbarem, tak jeho příští basic ho vyhýluje, je to něco jako Aatrox pasivka. New champs aren't the only ones haunting the rift. Ooh. Step onto the Waldorf app and you will embark on the same journey that Kalista is on. We have restocked. Okay, speciální Kalista quest. The in-app atmosphere system to transfer you right onto the Daggerhawk sailing towards the Blessed Isles. And this theme, well, it follows through even in game where mist the Shadow Isles will be creeping through the lanes. Now this is also more than just ambiance, as the shadows have impacted the game itself. Okay, ty stíny změní hru jako takovou. During this patch, items will be categorized into radiant and shadow. Radiant items. Okay, takže itemy budou rozdělený do radiant a shadow. Okay. Those will focus on protection or utility, such as horizon focus, while shadow items will be riskier to play. Počkej, co to tam vidím? Co to tam vidím? Ukažte nám to! Pozor, takže, hele, důležitý věci. Budeš mít rozdělený itemy na Radiant a Shadow, což je spíš takový fun gimmick. Jediný, co to pro tebe znamená, je, že některé ty itemy, co budou, některé itemy budou Radiant a může ti to jakoby jasně říct, co ten item dělá, bude to jakoby jednodušší na navigaci teoreticky a předpokládám, že každý už tak nějak víme, co každý item dělá. Že máme to rozdělí na Radiant a Shadow, je to spíš taková vtipná mechanika, než by to něco zase měnilo, ale důležitý je, že tady jsem zahlíd nějaký nový předměty. Tady. Nevím, proč máme rozbitý jméno na Blade of the Ruined King, že by ho předělávali, možná, já teď mám pocit, že ono na PCčku funguje trochu jinak. Nicméně, máme tu Terminus a to je item z LoLka, který ve Wildriftu zatím nikdy nebyl, zvyšuje armor penetraci, armor a magic res. Je to velice zajímavý předmět, je na on-hit šampiony, čili teoreticky on-hit Varus by mohl být hodně spicy, AD Kayla by mohla být hodně spicy, funguje to tím způsobem, že tvoje útoky jednak mají bonusovou penetraci a tak dále, ale každý tvůj basic ti přidává armor a magic resist až na určitý limit, to myslím třeba 30 při plným nastakování, což není vůbec málo. Takže hej, on hit Varusové, on hit Kaylee, všechny tyhle ty zajímavé buildy budou ještě o něco zajímavější, možná třeba i na Jaxe by to mohlo být dobrý, uvidíme, jak je to přesně dá staty, ale na tohle se můžete sakra těšit a rozhodně s tím budeme něco vařit. They might have a bigger payoff, just like Infinity Edge. These item changes will affect all game modes, so pop into the shop during your next match and make your choice. For more detailed info, please tune in into our patch notes. Teda tak spíš vypadal docela strašidelně. Nicméně zarazil mě jednou věcí, protože on řekl, že ty Ruined a Radiant itemy, takže ty Radiant budou jakoby víc bezpečný a ty Shadow itemy budou víc riskantní, takže mě by zajímalo, jestli třeba, já nevím, jo, on tam zmínil Infinitu, tak jestli Infinita tím, že je Shadow, tak jestli jako bude teda dávat jiný staty, nicméně mělo by to jít pečnost, takže mrkneme na to, jakmile budeme vědět. Summoner's Rift isn't the only place where we have dialed up the mist. For Act 1, we are introducing a new wave defense game mode. Final Stand. Your first okay, nouvelle mod, Final Stand. Into the mode will be alongside Kalista, where you'll be fighting for her life in a recreation of one of her most infamous battles. So the game modes, they'll help you to learn more about Commander Kalista from the battlefield. But we wanted to use this patch to show you that she is so much more than just a great warrior. Across the three acts, you will collect and unlock stories in different visual formats,
let you learn even more about her backstory. OK, tohle je zajímavý. Oni se snaží předávat ten lore těma s těma minihrama a těmahle s těma jakoby fun eventama, což může být interesting a teoreticky by to jako mohlo velmi pomoct s něčím, co má za nějakou dobu už vycházet, a to je Arcane. Samozřejmě Arcane bude mít další sérii, všichni se těšíme na to, jak to dopadne s Warwickem. Tohle by nemělo být spoiler, předpokládám, že to každý viděl, každý ví. Takže jo, tohle to je samozřejmě velice kulišácká marketingová strategie, nabejtit lidi na lore League of Legends a následně pak jako dropnout ten Arcane a být jako, o, tady máte jako seriál, který je z toho loreu, no, kulišácký, nicméně já se na Arcane neskutečně těším, myslím si, že je to úplně skvělý seriál, dost o Arcaneu, pojďme se bavit o tom patchi, jenom jsem tady chtěl zmínit, pojďme dál. And once you unlock them, they will be stored in your library forever to be rewatched at your leisure. OK, takže budeš mít takovýhle malý jako přepávám komiksy nebo třeba krátký animace, kde ti bude vysvětlený příběh Kalisty během toho, co budeš plnit ten event. Hezký. More new exciting things headed your way. And to get a rundown of the gameplay updates, let's hand it to our product lead, John. OK, jdeme za Johnem a John nám něco poví o reworkách. OK. Chtěl jsem říct chat, zapomněl jsem, že jsem na videu. Pome typovat. Co si myslíte, že to bude? Já si myslím, můžete klidně typnout dolů do komentářů, vím, že jsem vás tam dneska už poslal asi 6x, ale mám hrozně rád tu interakci, takže mě zajímá, co si vymyslíte. Samozřejmě máte tu výhodu, že můžete podívat a pak až to napsat, budete vypadat hrozně chytře, ale pojďme se tím zamyslet. Kdo je Revorklay v PCčku a není Revorklay v LoLku, protože to jsou ty revorky, které přijdou, předpokládám. Je možný, že přijde něco unikátního jenom pro Wildrift, ale myslím si, že ta pravděpodobnost je menší. Takže co je předělaný v League of Legends, ale ve Wildriftu je to klasicky. Jako byl to Mundo, tohle předělali. Byl to Aesol, toho taky předělal, já si teď nejsem jistý, co by to tím pádem mohlo být. Upřímně, myslel jsem si, že to jako takhle vytáhnu, ale já fakt nevím. Teď se nechám překvapit, já nevím, já skutečně se podávám a jdeme na to. Thanks, David. Oh, hey friends, John. Oh, to je John. Ale zatím mu je rozumět. Johne, skvělý improvement, dobrá práce, kámo, rozumím ti. Our favorite gunslinger, Miss Fortune, will be getting a new passive that makes it easier for her to double tap her enemies. Her passive will now post stacks on her targets while she's dealing damage. And collected stacks will deal bonus damage with Miss Fortune's abilities and basic attacks. And for her damage, deal bonus post stacks on her target makes it easier for her to double tap her enemies. Takže oni nějak změní MF. Ale já si úplně nejsem jistý, jak to mám chápat. Její pasivka teďkonc bude dávat staky na její cíle, když dává poškození, OK. Jo, že dáváš 3 až 3 staky, jasně, naplní se to srdíčko, OK. A ty z nazbíraný staky daj bonusový damage. Rozumím. A ty je můžeš sebrat ty staky buď abilitama nebo basic atakama. Upřímně nevím, proč by to předělávali, přišlo mi, že jejich argument je, že je to kvůli tomu, aby se ti líp dávala pasivka na tvoje cíle. Přijde mi, že MF opravdu nemá problém s tím, aby si dávala pasivku na enemy cíle, protože jako její kvéčko s tou pasivkou louská za 5 milionů HPček. Ať už je tam pasivka nebo ne, jak to dává kryt, ale v pohodě, hele, nebudu soudit, třeba je to úžasná změna, mně se to teda ale až tak moc nelíbí. Počkej, cože? Ne. Oni vážně neudělali právě to, co si myslím, že udělali. Že ta Riven právě teď nezabila Aatroxe a následně se jí neresetla ultimátka a nesejmula i Kha'Zixe. Že se mi to jenom zdálo. Pojďme se na to podívat znova. Pro jistotu. Jedna účko. Druhý účko. Super!
skvělý. To je fakt úžasná změna, Riote. Opravdu tohle určitě nebude dělat problémy. To je bomba. Ok, ale tak tohle je super, oni reworknou Jaxe, já se na to úplně zapomněl, no jasně, oni předělají Jaxe, nepředělali mu model, předělali mu spely, velmi radši, kdy předělají ten model, ale aspoň tu máme ten rework. Rework je mimochodem hrozně spicy a AP Jax bude hodně disgusting. We are making Rutera's greatest weapons master even more lethal. Jax ultimate will now deal AoE damage immediately and gain armor and magic resistance based on the number of enemies hit. And lastly, ale tohle je super mimochodem, jo? Ta předělávka na tu... Jo, počkej, že oni teda předělali jenom ulti. Oni vzali ikonky z LoLka, ale předělali jenom ultinu, jestli to chápu dobře. Protože mluví jenom o ultině. OK, nicméně je super, že přidávají Jaxovi, který je standardně... Ne až tak složitý šampion, není úplně jednodušší, ale není až tak složitý, tak mu přidávají nějaký extra mechaniky, který můžeš využít, pokud budeš dobrý hráč. A to je, že pokud zasáhneš nějaký počet cílů, svoji ulti, dostaneš armor a magic rest, a čím víc cílů zasáhneš, tím víc ho bude toho armoru a magic restu, čili dobrý Jaxové, který budou schopný ultnout ve správný moment, ve správnou chvíli, na správném místě, tak dostanou víc armor, víc magic resist a budou schopný líp dávat 1v9 a tát svoje teamfighty, což je super. Zároveň to dává teďko nově magic damage v AOEčku, takže velice zajímavý. Kolik to dalo, mimochodem nevím, o nic moc, ale tak on tady předpokládám, že asi nemá jako itemy a ty Garenové prostě mají hodně HPček, chápeš. Každopádně, OK. To assist him, we are upgrading meditate to allow E to combine the ability with attacks, so he can strike, meditate and strike again. Tohle to je něco, co funguje v LoL PC a je to hodně klíčová mechanika pro high elo Mastergy hráče a to je, že vlastně ty tapneš meditate a aby si s tím resetl basic atakány maci a díky tomu dáš instantně druhý basic, dá se to velice dobře využít a pro barstění targetů a teď je to nový ve Valdriftu, což je super, já jsem z toho neskutečně rád. Předtím to nešlo udělat. Mohl jsi to jako použít, ale musel jsi to tapnout a nebylo to úplně dobře udělaný na to, abys to byl schopný právě používat. Jako, já jsem měl pocit, že to tak nějak plus minus jako fungovalo. Vím, že říkám hrozně moc jako, za to se vám omlouvám. Teď by to mělo být lepší. O hodně lepší. OK, změny na gameplay, co jste si pro nás navařili? The Baron Lane can be lonely and treacherous, so we've decided to offer you a friend for the journey. The alcove will now come with a magic circle. O tom mi někdo říká, ale tu magický kroužek, který ti spawne kámoša. Where you can summon an Ixtol Moss Tomper to help you in whatever your endeavors. Tady se ti spawne, tahle ta malá příšerka, která vypadá jak, no, takovej trošku malomocnější brácha krabíka. We can't wait to see the strategies you come up with. Který ti pomůže pushovat, ale dává docela dost damage, koukej na to. On tam hodil ten kámen, čekuj to. Koukej, jo. Čekej. Jasně, tady to nebylo vidět, ale dívej na toho miniona. Jo, ten Jace mu v tu chvíli dá basic, ale dobře, jako čtvrtina HPček na jeden auto, tak od tohle kraba to není špatný. A díky tomu, ve chvíli, kdy... zemře tvůj nepřítel na lince, ať už díky genku, nebo díky tomu, že vyhraješ 1v1, tak to znamená, že ty budeš schopný extrémním způsobem akcelerovat svůj push, protože 890 životů na potankování věžky je hodně spicy a hráči budou muset o to víc respektovat to play. Čeho se ale obávám, je, aby se nestalo, že to plane centrická hra zase bude trendy, jo, protože v tu chvíli by se rozpadla ta myšlenka. Já předpokládám, že ta myšlenka má být, hele, top lane je izolovaný ostrov, spoustukrát prostě tvůj soupeř sedí pod věží a ty moc jako nemůžeš dělat. Tady máš mini Heralda, kterýho seš schopný sebrat velice jednoduše, nepotřebuješ k tomu nikoho dalšího, aby ti pomohl pushovat, aby si mohl dělat pressure, breaknout tu první věž a tím si rozvázat ruce pro nějaký následný roamy. To je můj strach, jo, aby prostě se najednou nezačalo hrát do top lane právě kvůli tomhle malýmu krabíkovi, protože jasně, ta myšlenka je super, aby top laneři prostě měli větší agency, nebo jak to říct, jako kontrolu nad tou hrou a mohli to víc ovlivňovat a bez toho, aby byli závislí na zbytku týmu. Nicméně,
mám tenhle ten strach. Takže uvidíme, jak to bude fungovat, ale je to fajn změna, minimálně nám to trošku shiftne metu a to je vždycky interesting. Pojďme dál. As always, a new patch also brings in new seasons for Ranked and Wild Pass. Ranked season 13 will start mid-April with a snazzy Brom skin as a reward. Ooh, okay. Hungry for more food spirits. Nejsem rád za fish skin, navíc ten fish skin mi přijde takový blbej, jakože nic moc, ale nejsem fish hráč, jo, můžete mi povědět, jestli vám se ten skin líbí, ale mě to úplně nepřijde až tak fajn. A ne kvůli tomu, že bych byl jako fish hater, ale vem si to, jo. Podívej se na něj. On basically vypadá jako základní fish, akorát má trošku předělaný ten trojzubec a jako that's it. Chápeš mě? Jo, že prostě do toho skinu nebylo dáno až tolik? Když to porovnáš třeba s tím ledovým Renektonem, který byl ve Wild Passu, to je úplně jinde. Když to porovnáš s Explorer Shivanou, to je úplně jinde. Tohle mi přijde fakt trapný. Upřímně. OK, Infernal Shen, banger skin. Eventy. This patch is all about the Shadow Isles with plenty of events, pulling you even deeper into the lore of Callista and Viego. But like always, there will be plenty of events surrounding other happenings, such as Pride. Like every year, we want to celebrate every shade of the Wild Rift community. Ooh, but další nový event, let's go! Let them shine with us. Ooh, a ta nová duha je zářivější. Hohoho, to si pište, si vyzvednu. Skinny, skinny, skinny. Na to jsem čekal celý tohle video. Dej mi toho, ukaž mi, co tam je. To finish off this magically misty patch on a high, let's take a look at all our new skins. Train your penmanship, refine your art skill, or duke it out in the tournament of souls, wherever your talents take you. OK, Storm Dragon Lee Sin, tenhle ten skin mám pocit, že je na čínském serveru a teďkonc ho budeme mít i my, pokud nekecám, nejsem si tím... Ne, blbost, to byl jiný Lee Sin skin. Na čínském serveru mě je takovýho toho Lee Sina, co vypadá jako Bruce Lee. Toho my teď tady máme, ale tohleto bude další skin, který nám přijde na Lee Sina. Storm Dragon, OK, OK, furt se mi asi víc líbí Godfist, uvidí nějaký efekty. Duality Dragon Volibear. Upřímně nejsem si jistý, jestli tohle je vůbec na PCčku. Možná je to unikátní Wild Rift skin tohle sto. A nechci kecat. Obsidian Dragon Set, ten na PCčku je, takže předpokládám, že i ten Volibear bude na PCčku, protože by to asi jako takhle nemyslí, protože to je jedna skinline mimochodem, jo, to co jsme zatím viděli. By the way, kde je Gragas skin? Tranquility Dragon, Karma upřímně docela hezký, Karma skin, otázka je, jak budou vypadat efekty, ale ten model vypadá dobře. Steel Dragon Trash, to jsem viděl, mě extrémně nezaujal, ale nevím, jaký má efekty ve hře. Jasně, Soulfighter Callista. Cool, víte, co mi připomíná ten obličej, upřímně, viděl jste Kill Bill, připomíná mi tu typku, nevím proč, ale má to v očích. Samozřejmě Samira, ta už je na PCčku, takže to bylo jenom, to byla jenom otázka času, zdravím senpai George. Tak Soulfighter Jin jsem ani nevěděl, že existuje, takže je to buď unikátní pro Wild Rift, anebo ho na PCčku vydali někdy, kdy jsem to misnul. Každopádně tohle je Brutus. Jakože, jestli tady někdo zná JoJo's Bizarre Adventures, tak tenhle ten skin úplně řve. Jako kdyby měl být z toho světa, fakt jako úplně bez okolků. Nikdo mi nemůžete tvrdit, kdo viděl JoJo's Bizarre Adventures, že to nepůsobí jako postava z toho světa. Tohle je luxus. Kdybych hrál Jina, tak tenhle skin instantně musím mít. Tohle je nádhera. OK, Soulfighter Gwen, tam mi přijde o dost míň bez nápadů, o dost víc bez nápadů, než ty skiny předtím. Ty předtím byly super. Jin, super. Kalista, jak, furt cool, furt jako dost cool. Co tam ještě bylo? Samira, jasně, bomba. Tak Gwen,
Ty nůžky jsou luxusní, ale ten model mi nepřijde až tak dobrý. Přijde mi, že by tam jako mohlo být něco víc hustýho. OK. Chat, YouTube, diváci, tenhle ten skin. Tenhle ten skin musím mít. Tenhle ten skin musíme mít. Víte proč? Protože je to... Tam je fialová. Tam je fialová. Oh, to vypadá tak dobře. Tak jo, pojďme se na to podívat ještě jednou. Pojďme se to vychutnat. Nádherný skin, tejkněte moje peníze. Ještě, že včera lítaly ty donaty tak tvrdě, že rozhodně budu moct koupit tohle krasavce. Jasný, Jerky Rekarim, který mimochodem tady vypadá zase luxusně, v lolku vypadá, jak kdyby ho sjedly dvě krávy a třetí by to vyprdla někde do kanálu. Tohle vypadá krásně. Nádhera. Kontestant pro Hainun Hekarima. Což je funny, když má jenom dva skiny. Teď mi to došlo, já vím. Ale fakt hezký skin? Chroma Crash Corky, toho jsem reálně neviděl. A nevypadá to špatně, jako tohle, to vypadá co a cool. Otázka je, jaký bude mít efekty, samozřejmě ve hře, zatím žádný efekty jsme neviděli, ale mohlo by to být hodně zajímavý. Má trošku jiný barvy než jen ostatní korky skiny, není vlastně podobný ničemu, co jsme viděli do té doby. Otázka je, jak bude vypadat z toho nadhledu v rámci hry, ale cool. No a já jsem tady to zakřik, řekl jsem, že Gragas nemá žádný skiny a hele ho. Gragus. A ten vypadá parádně, jakože upřímně, tohle je nádhera. Tenhle ten skin vypadá skvěle a pokud bych hrál Gragase, se instantně kupuju. Tohle je skvělý. Ale Riote, prosím, další Gragas skin dřív než za 3 roky. Prosím. Aspoň 3 Gragas skiny za 3 roky. Jsem self-made skin maker, ne? Jasný, Chroma Crash Zeri, to už jsem viděl, navíc mi přijde, že vypadá hrozně podobně jako ta základní Zeri, takže mě by to úplně nenadchlo, kdybych byl Zeri hráč. Možná jako jiný barvičky mohly být cool, ale působí to spíš jako chroma. To si děláš srandu, kámo, ale tak tohle co vůbec jako chroma nepůsobí, tenhle ten skin je absolutně luxusní, kámo, to si děláš se mně. To si ze mě děláš prdel, ty vole, tak tohle vypadá úplně úžasně, kamaráde, podívej se na ten meč, podívej se na ty křídla, nádhera, máme tu Zeda, Immortal Journey Z, ok, hele, ty meč je cool, ale to oblečení úplně nefílu. Vypadá jako z WoWka. Vypadá jako nějaký... Ty meče vypadá jako nějaký transmog z Kataklizmu. Kdo zná, tak shoutout Kataklizm hráči. Okej, okay, Immortal Journey Shyvana. Upřímně... Zajímá mě, jak vypadá ta základní Shyvana. Jo, jakože ne v té dračí formě, ale tohle přijde odfláklý. Jakože sorry, ale tohle mi přijde odfláklý. Jestli ty efekty budou fakt banger, tak si to tím vynahraděj, ale tohle fakt nevypadá, že to stojí za to. OK, ta korunka je dobrá, ale zbytek toho draka je hrozně nic moc. Jakože fakt to nefílu. Kdybych byl Shyvana hráč, tak za tohle nedám peníze. Jako absolutně nesrovnatelný třeba ze Super Galaxy Shyvanou. Kámo, tohle je výsměch docela. Jako takhle to už vypadá trochu líp, ale furt to fakt jako nefílu, navíc předpokládám, že tenhle skin nebude úplně levnej. Designéři mohli na tomhle trochu víc zamakat. Počkej, jasně, to byla, jo, to je ona, mě to vůbec nedošlo, že to je ona. Ale tak tohle vypadá dobře. Právě, koukej na to, jo, ten základní model
parádička, ten vypadá skvěle, normálně jako, skoro přemýšlím, že jen kvůli tomu základnímu modelu by si to chtěl pořídit, ale je to šivana. Skiny si pořizuješ kvůli dračí formě. Takže bohužel, tím, že ta dračí forma je trošku slabší, tak si myslím, že moc lidí do toho nepůjde, ale můžu se mýlit, ale já to moc nevajbuju. A základní forma, luxusní. Tohle je jasně Immortal Journey Talon, to znám z PCčka. Nevypadá špatně, vypadá hlavně o dost líp než High Noon Talon, který má ve hře, ten je fakt jako... Sorry Rio, ten fakt se to nepovedlo, takže High Noon Talon. Efekt je hezký, ale ten design není dobrý, to fakt jako nesedí na Talona. Já vím, že tam někdo měl tu fantazii a říkal si, Talon, to bude dobrý. Ne. Urgot skvělej. Gragas, prosím, přidejte ho do Valdriftu. Leona, úžasná. Evelyn, nádhera. Ale kámo, ten Talon je vtip. Jasně, mňaokaj. Oje, že tohle mělo být všechno, ale mě zajímá, jestli schovali nějaký skinošky dozadu. We can't wait for y'all to experience this new era of thematic patches for Wild Rift, and we look forward to hearing your feedback. Mají v plánu mít víc těchto z těch tematických patchů do budoucna, že teď to bude Ruination, do budoucna by to mělo být zase něco trošku jiného, nějaký jiný event, teoreticky by to mohly být třeba ty války ve Freljordu a tak dále. Mohlo by to i v tom smyslu hodně zajímavý, přece jenom nemáme tu stále Trandla, takže Lysandra nám taky chybí, jo, takže předpokládám, že tam se možná vydáme do budoucna. Případně by se mohli jít třeba do Shurimy, kde máme Renektona na Suse, ale chybí nám stále Rek'Sai, chybí nám Azir, dalo by se to nějak zkombinovat. Samozřejmě nemáme tam Belved. Jo, těch směrů, kterými se můžou vydat, je opravdu hodně. Kdo zná trošku lore, tak asi tuší, kam by to mohlo směřovat, ale vy ostatní se nechte překvapit. Ještě mrkneme na nějaký další skinoše, jestli se neschovávají. Ne. Neschovává se tady vůbec nic možná. Ne, nic tu není. Dobrý, no tak tohleto by bylo celý preview patche. 5.1. Já doufám, že jste viděli nějaký věci, na které se mega těšíte. Já, pokud bych měl něco vypíchnout, nejvíce těším asi na tu interakci s tím mini krabíkem na topu, který ti pomůže pushovat. Zároveň se těším, že tam byl nějaký luxusní skin, který by jsem chtěl. Vlastně jsem nad něčím slintal, že to bylo fakt jako mega dobrý, ale myslím, že to nebylo. No jasně, Jax. Předělaná ultimátka. Luxus, těším se hrozně moc. Riven, předělaná ultimátka. Těším se taky neskutečně. Nový look pro všechny možný šampiony. Uvidíme, na kom to bude vařit. Samozřejmě na to se těším. No a Viego a jeho skin. Tohle je moje top 5 z tohle peče. A ještě naposled vás pošlu do komentářů, pokud jste se vám nevydali doteď, tak teď byste rozhodně měli, protože já se ptám na vaší top 5 z tohle peče. Co se vám nejvíc líbilo? Co je to nejšťavnější, co jste si z toho patche odnesli, z tohohle patch preview. Nicméně, teď už je to ode mě všechno, ještě během dneška vám nahodím Kindred Champion Spotlight a zároveň se uvidíme na streamu. Do té doby se mějte krásně a čau.